Jasně, hodně lidí se mě říká, hele, koukni, tam je youtuberka, vyfotíme se. Ne, já se stydím. Ano, stydět není špatnost, ale není problém, to je za nějakýma youtuberama, které potkáte, se vyfotit nebo podpis. Pro mě je to běžná rutina někdy v centru Prahy, kde právě dělám i práci svoji a toto je vlastně moje první záliba, nebo vlastně druhá pro mě turistika. Takže není problém, pokud mě někdo poznáte, si dá fotku, ale doufám, že nebude jí 1 milion lidí nebo miliardu stát někde pod hradem nebo někde v centru Prahy. Není problém. Ale budu velmi ráda, ty mi budete aspoň odebírat, budete mi dávat komentáře a budete mi prostě